to. Dosť ťové sázení, to je seriózní záležitosť, taktická, ale i dobrodružná. Ale nezapomínejte, že i veľmi nákladná. Ovšem vy, pane, vy ste měl i letos šťastnou ruku. Jen se podívejte, to je mincí. To já vsadil na celosezónní výsledky a dal na favority. Ovšem vy, pane, vy jste důvěřoval outsiderovi. Uznávám, ale byl to v skutku lákavý kurz a navíc se můj bratr Filip mezi řečí zmínil, že Viktorie je v mnohem lepší kondici oproti jejím letošním výsledkům. No ale už to vítězné jméno, Viktor.